Možnost prohlédnout si naši planetu z výšky, do které nedolétnou ptáci ani letadla, měli v těchto dnech žáci 8. třídy z Olomoucké základní školy Zajerova, a to díky projektu Dotkni se vesmíru, kterého se zúčastnili. Je to vědecký projekt, který organizuje společnost STEM Academy. My jsme se účastnili jako jedna z 20 škol. Je to projekt dlouhodobý a jeho náplní bylo sestavit, vypustit a po dopadu najít sondu a získat tak záběry z výšky 30 kilometrů. Olomoučtí osmáci svoji sondu pojmenovali Zajerie. Na tom pracovali žáci našeho 8. ročníku, konkrétně 8B pod vedením paní učitelky vyučující fyziku, a trvalo to několik měsíců. Samotný projekt vlastně je práce velmi náročná a zahrnuje činnosti z různých oblastí. Sonda je vyrobená z polystyrenové koule, ve které je kamera, trčí z ní anténa a je tam plošný spoj, kterému jsou napojeny senzory na měření hodnot ve vzduchu. Sondu žáci vypouštěli minulý týden v Praze. Na dalekou pouť vzhůru ji vynesl balón naplněný heliem. V den, kdy jsme tam přijeli, se nás v hydrometeorologickém ústavu ujal jejich pracovník, který naši sondu zkontroloval, zaktivoval čipy kameru. Následně sondu slepil, napustil balón, který ji přivázal, a pak jsme společně vypustili. Zajerie nakonec vystoupila níže, než bylo v plánu, a to do výšky 23 kilometrů. Pak se začala vracet k zemi a dopadla na pole s řepou poblíž Letče na Sázavou. Žáci ze základní školy Zajerova díky projektu získali nejen řadu nádherných snímků, ale i spoustu cenných znalostí a dovedností. Tak samozřejmě nejen, že využili svoje znalosti z fyziky, ale třeba také z pracovních činností. Dál potom se to promítá do českého jazyka, do zeměpisu. Zkrátka je toho spousta a mimo jiné posilovali kompetence, například kompetenci komunikativní, k řešení problémů nebo třeba pracovní. No a vlastně všichni jsou na to účast v tom projektu velmi pyšní, protože kdo z nás může o sobě říct, že vypouštěl sondu do vesmíru? Josef Čermák, Televize Morava.